Takže čau lidi, já jsem Zeusek a vítám vás u dnešního videa a dneska se zahráme zase Tower Defense Simulator X. Minulý díl, to byl part 2, to už jsem začal jako mluvit, teďka už je to třetí díl, koupil jsem si operátora, někdo mi to z vás doporučil do komentářů, tak jsem si to koupil a půjdeme do hry. No takže jsme ve hře a já dám tady tu mapu, dal jsem zase easy mod. Teďka bychom to mohli dát. Tak jsme tady. No, tady se začíná, takže sem položím operátora. Zajímá mě, jak je silný, takže se na to podíváme. Už jdou ty klasický zombíci. No. Asi se dá, potom ho vyupgradíme, bude možná i dobrý. Tak sem dáme ještě nějakýho shotgunnera. Ať to dáváme. Tak upgradeneme ho. Dal jsem pak ještě jedno shotgunnera. Upneme to, aby to bylo rychlejší. Upgradeneme tady toho shotgunnera. Tak sem dáme dalšího operátora. Tak to zatím dáváme na pohodu. Tak upgradenu ho. Tak sem dám ještě jednou shotgunnera. Tohle taky upgradenu. Musím našetřit nějaký peníze. Tak hele, zatím máme tady dva shotgunnery a dva operátory, což zatím je dobrý, zatím zdáváme na pohodu. Se jenom podíváme, jak je tomu podlouhá. No, není zase tak, no i když je dlouhá, ale oproti tam těm je to celkem krátký. Tak máme už nějaký peníze, jak já upgradenu tady ty dva operátory. Ještě mu dám potom ten armor update, ten dolní. Tak. Zatím dávají 3 damage. Reloadujou za žádná celá 35 sekund. Range mají 14. To asi tak. Pak ty shotgunnery, ty jsou spíš na blízko, ty dají taky dobrý damage. To můžeme upgradenout jednou. To druhé můžeme taky upgradenout. Skipneme to. Upgradeneme ještě ten dolní upgrade. Tak až já teďka budu chvilku hrát. Ozvu se vám, až budu na wavece 15. Tak jsme tady, je waveka 15. Upgradel jsem ty operátory, přidal jsem jednoho, za ně jsem dal ještě 2 rangery, taky jsem upgradel shotgunnery. A jenom upgradenu ještě tady toho rangera a dám sem jednoho shotgunnera. Tak. Já vám dám teďka timelapse do wavky 15. Jsme na wavece 20. Už tady máme takového menšího bossa. Vyupgradil jsem toho jednoho operátora tady toho na max a má takovou abilitku, že spavne tady to auto, který bude střílet ty zombíky. A pak jsem ještě upgradil tady ty rangery, jsem dal na max všechny, ještě kromě tady toho, to mám taky už na maxu.
A teďka budu ještě, sem dám pár operátorů a dám sem ten dolní upgrade, protože aby spawnovalo ty auto. Za 4 wavky by tu měl, myslím, být boss, nebo za 5. Takže si chvilku počkáme ještě. Já zatím jdu udělat ještě, jsem dospavnul víc těch operátorů. Upgrade ty dolní upgrade. Tak, ještě bych mohl vymaxovat vlastně shotgunnery. Já jsem úplně zapomněl. Tím můžu udělat teďka, jak mnoho mám maxu teďka. Tak, to je další auto. Tak, tam mám ještě tady to mám max a pak tady ještě to uprostřed. Musím ještě jednu operátora pro jistotu. Aby prošli. Ale neprošli. Vyspavnu jsem auto a ještě tady to. Upgrade tady to shotgunnera. Pak sem dám ještě rangera. To jsem. Dám dolní upgrade. Skipnu to. Dám sem ještě víc operátorů, protože to budeme potřebovat celkem hodně. Ty operátory. No to boss je celkem silný. Ale já věřím v tom, že to teďka dáme. Pokud ne, tak budu velice smutný, ale jsme se snažili určit tady. Takže já jsem tam ještě víc shotgunnerů. Dám sem ještě operátory. Tak. Spavnu auta. Použiju všechny abilitky. Ale jsme museli jední damage. Možná, že to jen teďka dáme. Tak, nesmí nám hlavně žádné projít. Ještě to upgradenout. Budu spamovat teďka hodně auta, ty dávají celkem velký damage. Je skoro dát, už má jenom 10 000 HP, to už bychom mohli dát. Možná dneska poprvé dohraju sám easy. Ještě vyupgradím tuto. No, tak dám sem ještě auto. Ty auta to celkem tahají, takže se hodí. Tak, upgradenu to je to. Tam jsem další auto. Tak už bychom to mohli dát, ale ještě nevím. Už má jenom 3000 HP, to bychom mohli dát. Taky tam vyvoláte své zombíky. No, vypadá to, že jsme to setli. Jo. Dali jsme to konečně. Asi po několikátý hře jsem to dal. Takže jdeme do lobby a podíváme se, jestli už se budeme moct koupit ty barracks. Tak jsme v lobby. Jdeme se podívat, kolik máme peněz, 1923. Děláme se, že jsme nesplnili nějaký questy, achievementy. No. Vypadá to, že asi no. Takže, ale... Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte mi tady like, odběr, dejte zase nějaký koment, rád si je přečtu a zatím čau.